Tady seš? Říkala jsem ti, že tě navštívím. Ahoj, Švajku. Ahoj. No. Ta tvoje sestra. Co zase zlobí? Jo. Ach jo. Dáme ti pak šaj za chvíli. Kde seš si ty kvíz? Proč? A proč vlastně si přišla? Spajko řekl, že se zlobila. Tak trošku. No, myslím. Já asi nic dneska nedostaneš za odměnu. Jak to? Něco jsem ti přece slíbila, ne? No jo, plišáčka. A jak vidím, tak ho asi nedostaneš, jestli budeš takhle zlobit. Ahoj, Pinkie Pie. Twilight. Twilight. Ahoj. Ahoj, Applejack. Kde je táta? No tady u mě. Tam se kolik půjde. Nikdo na tebe jede. To je spojené. Jsem zasal s tím. Myslím, že mám problém. Jaký? S oslavami. Tak to nevím, jak ti pomoct. Pinkie Pie. To fakt nevím. Tak myslím, že budu mít asi práci sama. No. Tak si nekorčatnu. Majku. Nebudeš na moji oslavu? Tak jo. A je dneska odpoledne, jo? Tak ahoj. Ahoj. Rainbow. Co je, Pinkie Pie? Nepřijdeš na oslavu? Nějakou oslavu? No dneska ne, v mojím domě. Proč? Protože už mi řekl, že Spike tam přijde. To já nevím, myslím, nepřijdu tam. Můžem pomoct, Fluttershy, zkrmený zvířátek. Aha, tak dobře, ale nemůžeš. Ahoj, Pinkie Pie. No, tak tam se aspoň Applejack. No, Pinkie Pie. Nebudeš na moji oslavu? Ne, musím česat ty jabka. Aha. Twilight. Pozvánka. Přijdeš na moji oslavu? Ne, čtení a to učení a možení se pekný. Ahoj, Pinkie Pie, a nepřijdu. Ahoj. Myslím, aspoň přijde Fluttershy. Fluttershy? Přijdeš na moji oslavu? Krmení medvědu a hlídání sklíše medvědu. Tak, ty nepřijdeš? Tak jo.
už je odpoledne, musím jít na Pink Pie. Jej. Aha, ahoj Pink Pie. Ahoj Spajku. Tak. Počkej chvíľku. Něco mám nezamátat. Šup. Šups. A ještě dolovit. Šups. A šups. Slava jenom pro tebe, Spajku. Díky, Pinkie Pie. Jsi moje nejlepší kamarádka. Spajku. Co dělá tvoje kamarádka, když nečte knihy? No, tak prostě čte nějaký pověsti a něco prostě dělá, něco píše o princezně Celesty a takový. Aha. A co teď? A co dneska ráno dělala? Psala princezně Celestie. Aha. No, myslím, Spajku. Co pak myslíš? Že by se to mělo omrknout. Aha.